Ahoj. Spousta lidí se mě ptala, jak se má naše jalovička, naše patanka pivoňková. Podívejte, má se moc krásně. Když jsme dávali vánoční stromeček kozám a ona se do toho pustila i patanka. Viď? Ukaž se. No jo, taková ta velká holka už to je. A proč natáčíme dneska? Protože patance je rok. Její rok. A co nevidět. Přibližně za půl roku ji budeme chtít nechat připustit. Takže nejvyšší čas, aby dostávala něco lepšího. A protože má ty narozeniny, tak jsme ji udělali i dort. A já vám ho chci ukázat. Ježko, podej mi to, prosím tě. Tak. Má tam udělanou jedničku jako první rok. Tak, platanko, co ti popřejeme? Ve sezóně nás měla tak hezky, jako se máš doteďka. A pojď, nebo ti to kozy sežerou, hele, oni už na to koukají, jak jsou mlsní. Hele, patanko, pojď, tady máš narození nám. Podívej se, takovýhle dort. No, podívej se. Co? No jo. Ty nevíš, co dřív, viď? Tak já ti to dám taky na zem, hele. Podívej se, ho neměl ti to sežerou kozy, podívej se. Máš tam ode všeho něco, no. Že jsi taková hodná, že se takhle rozdělíš, viď? A granátový jablíčko je tam, no. To ti chutná? Mrkvička, tu má i lejurinka, viď? Dekvičky, dýně. No to si pošmáknete teda, to si pošmáknete, holky. No jo. Co bych ti dal, co ti tak může chutná není? Hele, mrkvička, hele, počkej. Hele, patanko, hele. O, dívej se, taková dýně. No jo, to je samá slina, viď? Ne? Tak si dám sama, co chceš. Tohle? Ale. No spíš nevíš, co bys dřív, viď? Co? No jo. To je dobrota. Jak ti to ty kozy zbaštěj? Jak ti to všechno zbaštěj? No jo. Nech Adélku taky, jak si dá. Tak oči, já jim to vysypu takhle. Okaž. No, ale to být lepší, hele. Všechno se tady takhle rozsype. Oslintaný to máte pěkně teda. Tak jo. Takže necháme zvířátka, ať to dožerou. A když se podíváte na moje, myslím, že to bylo první video s patankou, jak jsme ji vodili jako malinkatou do stáje, kde dostávala mlíčko, tak dneska už tam chodí sama, tak až přijde, až to tady zbaštěj, tak vám to ukážeme, jak běží sama do stáje. Chodí tam každou noc, protože přes den je tady s kozama venku a na noc chodí do stáje. Prostě připravujeme ji na to, až jednou bude mít telátko, aby se taky naučila na úvaz, aby byla prostě lépe dojitelná. Prostě takhle, no. Takže až to tady zbaštějí zvířátka,
tak vám to ukážeme. Tak, Patanka jde domů, tak já jdu pro ní. Koukejte. Patanko, pojď, jde. Pojď. Tak, také tady Patanka bude až vlastně do rána. No jo, hned se nám sem přišla vykadit, teda podpora. Tak, víte, hezky dáme ještě trošku šrotu, aby měla. No, ona se hezky na to těší, proto tak peláší. Má tady připravený i seno, slámu na spaní. Takhle jí to prostě vyhovuje, no. Přes den bejt venku s kozama, na noc pěkně dostáje, viď? No jo, ty holka naše. No jo, no to víš, že jo, seno tady máš, nevezmem ti ho, to se nemusíš bát. Tak. Vždycky to, mi to připadá, že úplně má strach, aby jsme jí to nesnědli, viď? No jo, tak Patance už je rok. Už je rok, ale do toho přišel ťapina, ťapko, pojď sem, pojď ťapinko. No jo, ťapinka přišla a tady, no jo, to jsou kámošky tohleto, viď? To jsou kámošky, no jo, to jsou kamarádky tohle. A to je naše koťátko malinkatý, viď? No jo. A tady tráví hodně času s Patankou. Asi se hezky zaleze, lehne si pěkně někam do slámy tadyhle. Viď? A číhá, kdyby se sem odvážela nějaká myška malá. Už jako je lovec tohle. Tak Patanko, my se s tebou loučíme, zase ráno se uvidíme. Jo, zase ráno. Užij si narozeniny. Zeleninový dort už si všechno zbaštila. Kozy ti pomohly. Tak se měj a užívej si narozenin. Čau, Patane. Patanko. Čau.